a řezník. Čau, zmrdi. Nazdar, pánové, jsme rádi, že jste přišli. Jste aktuálně jako docela hot, takže to hlavně řekl. Nám se sem nechtělo, no, tak... Nechtělo se sem. No. A pak jsme slyšeli, že tady máte ty volný pivka, tak přišli. No tam nakal nás ten chlast vlastně, nevím. Jo. My jsme vlastně nevěděli, koho máme pozvat. Přemýšleli jsme, že bychom pozvali pana Schwarzenberga, který je teďka aktuální. Jenomže on by nevyšel ty schody sem. No nevím, až by se, že byste dělali 5 hodin, vole. Nejby řekl první větu, ale. Ne, to ne, my ho pozveme jindy, až tady bude výtah udělaný a my mu chceme dát pervitin. Co to s ním udělá, jestli usne? Víš, jestli to přebije. Nicméně pak se nám ozval kamarád do MX s tím, že vy scháníte nějaký prostor, protože budete vydávat věci, navíc kolem vás je teďka obrovský humbuk, za který může Johnny Machete. Tak on za to možná ani moc nemůže, ne? Ne, já bych řekl, že za to může. Je to čurák. Že jo, že za to může. Zavoláme mu potom. Já když tak jako vím, kde bydlí, takže já to však napráším všechno. A já mám telefonní číslo a máme tady telefon s kreditem, budeme mu určitě volat později a vyhrožovat mu. To jsme mohli, jo. Mohli bychom, že jo, Adame. A vy jste přinesli nějaký nový věci, nějaký starý věci vaše, takže první hodinku se odchýlíme od našeho běžného konceptu, že hrajeme sračky a budeme hrát vaše písničky. A to se moc neodchýlíte, vole. Kamaráde, to nevíš, co tady máme. To opravdu nevíš, co my tady hrajeme. jako povýší vaší hudbu úplně někam jinam. Spíš jste to mohli pustit, možná to první, aby jsme se jako dosrali pořádně. Tyhle. Tak to budeme kombinovat. OK, to tak není špatný nápad, vždycky tam, pustíme. Tam jeden jejich a hnedka potom nějakou pecku naši. Přesně, to je skvělý. Mám tady český rap, je dead. To je nový, starý. Já vaši tvorbu neznám. Ale relativně nový, jakoby no. Z poslední desky Sodomy Gomory. Která vyšla kdy? Která vyšla letos. Tenhle rok vyšla... Kdy, vole? Půna, nevím. Taky ne. Tenhle rok prostě. Je na jaře třeba, vole. Jasně. Třeba. To bylo to s tím zubem, jak jste posílali? To ne, to... Ne, to byla tvoje deska. To a to nebyl zub, to byl kus mozku, vole. Aha. A jinak, co jsem si koupil. Adam jako anatomii moc nezná. To my víme. Jenom od pasu dolů. A jenom svoje tělo. No. Žádný jiný, chápu. Kolik vůbec máte těch desek? Jo, jako Sodoma jich máme. Jako Sodoma jsou tři? Jsou tři a já jakoby, když jsem to počítal jako řezník, jako i s tou Sodomou, tak nějakých 9 desek venku. A já jako 10 solo vlastně jsem vydal jednu v roce 2010 a teďka ještě tenhle rok v prosinci budu vydávat další a myslím, že se k tomu potom dostaneme. Jo, jinak jsem rád, že jsi skrknul, většinou to dělám já tady. Máme to hodně už, no, vole, máme starý zmrdi. Jasně, kolik vám je? Mně je 17. Jo, taky jo. A od kdy ti roste to na té bradě? Od 10 už. Já jsem se narodil v květnu a vlastně v dubnu bouchnul Černobyl, takže... Počkej, ten ten to pak nesedí ty roky, ale... Jo, no. Naši posluchači to nevědí. Jdi do píči. Ty byl jsi zmrzlej, že jo? Ty jsi byl chvilku zmrzlej. Asi jo, viď. A nekažte mu ten příběh, ty vole, jsme to připravovali ve 4 dny. Ne, je mi 27 a opravdu jakoby narodil jsem se v roce 86, kdy vlastně měsíc potom, co bouchnul Černobyl, takže já myslím, že to může za všechno. Já jsem jinak taky ovlivněný, no jako vole Cobain teďka starý, vole, no, čas se to možná zabalit už. No, jakože se zastřelíte? Asi jo. Jo. Práci pořádnou. A... Navzájem při nějaký show, nebo v televizi. No a co kdybyste to udělali třeba tady? A tak to nikdo neuvidí v televizi. To je jedno. Já to jo, my to natočíme, dáme to. iPhone, ten má takový ten slow motion, tyhle. Jsem se zrovna nechal kolťák doma dneska, tyhle. Já tady mám, ale nemám dobrý návod. OK, naskákalo mi tady hromada reklam. To já s nima musím něco udělat, protože... Ještě, přidejte. Ještě mažu reklamy, furt mažu reklamy. To byly ty reklamy právě od sponzorů. Jo, takhle. Jo, no, to občas něco takhle kápne. Dobrý, já pouštím ten váš track. Tohle bylo úplný dno. Jo, ne, nebylo. Tohle bylo blízko dna. Je potřeba uvíst na pravou míru to, co my tady běžně pouštíme pro lidi, kteří nás dneska naladili poprvé. Já věřím, že jich bude dost, protože vy jste to nasdíleli, že jo, u sebe. Jo, a bylo to jako okolo toho docela jako velký hype a jako tohle to je opravdu jakoby to dno, nebo jakoby... To, co se blíží k tomu dnu té české rapové scény, co tady pouštíme. Počkej, to co jsme hráli. Ne, tenhle pořad. Ten pořad je jinak docela dobrý. No, taky není, ale... Si to domluvte.
Ne, jako ten pořad je dobrý. Je udna, ale je dobrý. OK, a to, co tady hrajem, tak to je udna. To je úplný dno. Většinou. Je to bahno, jak máš. Jo, a dneska to teda proložíme vašema věcma. Povězte mi jednu věc. Kdy jste vůbec začali, jo, kdy přišla ta první idea s tím, že budete dělat rap? Ještě spíš jako mě zajímalo, co bylo za toho člověka, co teďka, vole, byl puštěnej, vole, v tý... ten song, vole. To je Elmo. Že jsi jako Roset Varlata, nebo to trpí. On je ještě, jemu ještě nesestoupili právě. Nesestoupili. Jo, ještě v sobě právě. Má je někde teďka, ono vedle vaječníků hned. Ale my jsme to, vole, nevím, my jsme s tím začali někde 2-4, 2-5. Já jsem tenkrát, vole, já to začal poslouchat, vole, jako americký hororcore. A začal jsem nějak zkoušet nějaký demo, vole, Desárovi se to nelíbilo nejdřív. Jsem poslal do piči a rozvěděl jsem projekt jiný solo. No přidal a... se k de facto. Byl jsi tam, že jo? No. Máš trošku ten zlínský přízvuk, když mluvíš. No a pak, vole, přišel a že to chce taky dělat, že už, vole, ty varla taky sestoupily, vole. No to bylo 2-7. A ty sestoupily varla to. Vznikla se doma. No ty se stoupili 2-6, to jsem se ještě rozhodoval. Aha. Který se stoupil dřív? A já mám jenom jedno. Měl nehodu na bicyklu právě. Přezdívali Vambol. Koho jsme to tady měli, kdo nám to řekl, že se odpanil na bicyklu? To byla ta Party Life. Tak Party Life, znáte Party Life? Ta holka je kouřila. Pavla Filipová. No, tak ta se odpanila na rotoperu. Při dělocíku. V letě celý, vole. Říkalo, nasedla. Bylo perfektně, jak hulila tu konev, tyhle, to jsem jako scénil. Sledujete, jo, takovýhle? No, tak to, vole, co, teď už tyhle videa, vole, ti přistanou pod nos, vole, to nemusíš nikde hledat. Někdo zazdílí, vole, a máš to tam. No, musíš být aktivní na Facebooku, hodně. Je teda pravda, že i můj táta občas takhle přijde k něčemu, co zazdílím já. Můj táta hulil konev. A? A dobrý, máš to na videu? Jako neudělal jí, no, ale tak jako... A rychlovarnou? Nebo klasickou zahradní? Tu zahradní, jako on viděl ten videoklip o tý... A chtěl si to zkusit? To zkusit, no. Nepodařilo se mi. Tak to je jako normální, že se to nepodaří. Já to taky zkoušel. A? Se taky moc nepodařilo. Taky nic. Dobrý by možná bylo zkusit hulit tu konev kovovou takhle na mrazu. Co by to udělalo? To by mohlo být zajímavý. Nicméně pojďme dál. Mám ještě otázku na tebe, než si pustíme váš další track a potom další nějakou sračku, kterou vybereme my. Otázka na tebe, Řezníku. Da. Narodil ses v té masce, nebo jsi si oblíknul až třeba později? No, jakoby byla možná přiložena auto pohlaví a jak jsem jakoby vypadl, tak jsem do ní rovnou jako zašustil. To jako do punčochy, jakože vevnitř jsem byl ještě bez té masky, ale když jsem jakoby vypadl, tak už jsem se do ní hnedka vetřel. Aha. Neměl jsi třeba v pubertě problémy s akné? Že by to jako na té masce to nebylo nějak... vidět, jo? Neměl to. Tak to ne. Proroste tou maskou. Desát mě hodně. No máme. To přezdívali Bukovsky. Měl jsi někde nějaký jako extrém? Jako občas se objeví na internetu takový to video, jak to vymačkávají a vyleje ze toho. Lidi, že jo? Byl celý k popukání. Podívej, tady mám ještě na krku vlastně. Vidíš? Ten malý, to mám taky občas. To i Soulja Boy měl větší. Takže tenkrát běželo video. Mohli bychom ho najít a nahodit tu k nám na facebookovou page. Ne, jakoby občas se zadaří, no, ty vole, jako to ani nevíš, kolik v tobě hnisuje. Hele, měl jsem jeden obrovský, ty vole, co to bylo, nějaký vřet na uchu, ty vole, vypadal to jak malý beďárek. Ty vole, tak jsem s tím chodil, vole, denně do nemocnice, do Motole, vole, to tam vyřezávali a čistili. Abses to pojmenovali. Abses to pojmenovali, vole. Uh-huh. A chodil jsem tam asi 14 dní v kuse, vole, denně to čistili, vole, aby se to zahojilo a pak čtu tu zprávu, ne, jakoby z prvního toho sezení tam a jsem málem vomdlel, vole, jak to tam projebli. No a, vole, tam bylo napsáno, že po proříznutí začal vytékat smetanový hnis. Je kult. Se tam báby dali do kafe, vidí hned. Dobrý. Tanka. Aha, taková. Tak, víš, jak se tomu říká? Nevím. Crème fraîche.
Pustíme si nějakou písničku. To mělo teďka pustit zvuk takovýho senu, jak prolídává po té prérii. My tady zvuky nemáme, máme tady jenom reklamy, které musíme mazat. Máme tam třeba Wake Up Show, DJ DMX. To je pravda. Hele, teďka třeba hraje reklama na pozadí. Slyšíš? No já doufám, že nikdo neslyší. Moc ne, no. To je reklama na Grow Shop. To se nesmí pouštět, ne? Pouště se to může, ale je to hovno platný. Smí, tohle je Grow Shop, který se jmenuje Obi. To je nový koncept Grow Shopu. Jo. A teď už si pustím nějaký ten váš track, přesně tak. Faktor strachu s mýma abscesama. Pustili jsme si Růžovej svět od Dominiky Myslivcový. Přesně tak. Zpátky a... Líbí se mi, jak tady mixujeme ty tvrdý rapy. Já jsem myslel, že to byl ten Elmo pořád. S tím, no tak je to prostě stejný homodějství takový. Tohle je Dominika Myslivcová, taková hvězda. A mají stejně velký péro, oba dva. Jo, no. Akorát Dominika Myslivcová v Ostravě chodí se Sergejem Barakudou. To nevím. Můžem to provařit. Okay, to můžem. Můžem. A tak jako je žízná, že jo, to je jasný. No, tak jako v Ostravě tam nikdo jiný není, že jo. Pojďme se pobavit o soudním procesu. A ne videoklipu, ale nejdřív vezmem to, jak to... Vemem to od začátku. Vezmem ten soudní proces první. Přesně, jak to bylo, jak to začalo. Kdo k tomu... Tím, že se narodil debil, vole. Můžeme ho pojmenovat? Jiří Motýl, který viděl náš videoklip Koneční řešení a nějak se mu to, vole, nelíbilo, tak podal, vole, nějakou uplakanou žalobu na fízle, který to pak začali jako řešit, protože mu to museli řešit, vole, protože to tam prostě měli. Jasně. To jako někoho stral jako videoklip, tak to prostě udal. No, takovou skrytou informaci si můžu. Já jsem mluvil s provozní jednoho klubu, kde jsme tenkrát kdysi hráli, za kterou vlastně přišli ty fízlové úplně poprvé. A už ty jí řekli, že je to hrozná pičovina, že by to vůbec neřešili, kdyby nemuseli. No. Ty samotný fízly to sralo. Jo, že tam musí prostě řešit takovýhle krávoviny. Stalo se třeba, že by někdo z těch fízlů, co to řešil, vás zároveň poslouchal? Hele, když jsem byl na tom prvním výslechu, tak vlastně ty fízlové poměstili autogram jako pro nějakého kolegu. Počkej, to oni chtějí do protokolu většinou. No, tak jako, já jsem právě říkal, jak jsem to jako mám, vole, normálně, nebo jako řezník. Jako řezník, má kolega vás poslouchá, on bez váma šel klidně na pivo. Okay. Já jsem z toho jako měl prdel, ale pak, já jsem z toho prdel furt, ale... Právě totiž z začátku tam byl jiný paragraf, bylo tam jako nějaký, tam rozhodl nějaký rok a pak to dostal nějaký čurák, který prostě, vole, to překlasifikoval jako na, nevím, vole, ublížení skupině a jednotlivci, vole, nebo něco, jako prostě takový, za co chodí náckové, prostě normálně sedět, ale to prostě, vole, byl úplně bullshit. Mm-hmm. A chtěli jako na nás, že tam prostě chcem vypálit ty bezdomovce a tohle to vůbec to nepochopili. Jasně. A vy jste to teda nemysleli, takže chcete ty bezdomovce vypálit. Tak jako prostě v tom horrorcoreu, vole, víš co, vemeš nějaký téma, vole, jako jasně, že nás ty bezdějáci serou, vole, chceme upálit. ale prostě jako v tom horrorcoreu to prostě pošleš do extrému, tam máš nějakou emoci, vole, a taky prostě vyhrotíš. Jasně. A v kontextu jakoby tý ostatní tvorby, kde nepojem, vole, opíchání mrtvol, vole, znásilňování dětí a takhle, vole, tak prostě to tam jakoby... nemůže vyznít jako nějaká reálná hrozba, že? Nebo reálná výhruška, vole, prostě to bylo jedno téma, vole, zesta. Jasně, jasně. Zrovna frajeři to jako vypíchli, vole, a chtěli jako potom jít, no. Což já samozřejmě neuspěli. Že si zrovna vybrali tohle, že jo? Protože píchání mrtvol, píchání dětí, no tak to je běžný v Rakousku. Tak zrovna prostě, vole, u nás moc ne, no. Zrovna prostě měli fízlové, vole, nějak jakoby nahlášený, že musí jakoby prostě jít proti tady těm skupinám, vole, aby se bezdáci, vole, byli svatý a takhle. Že prostě nesmír... dál jako smrdět. Že to prostě zrovna byla taková doba, vole, když se to bylo tak nějak hlídalo, že to vole... Tak oni zrovna v tu dobu někdo bezdomovce upálil, právě, že jo? Právě se to upalovalo. A vlastně jakoby my jsme udělali track o tom, my jsme to nevymysleli, to upalování těch bezdomovců, jako někdo dělal, že jo? To nebylo jako z mý hlavy, vole. Jsem prostě si přečet noviny, udělal jsem o tom track. Jo, a oni si prostě mysleli, že my k tomu, vole, nabáráme a že... Jasně. Neřešili třeba, nebo nestalo se v tu dobu, kdy vy jste vydali ten track, že by někdo potom upálil bezdomovce jako na základě toho tracku? Hele, asi nestalo, no, jako možná jo, ale nevím o tom. Jako, hele, můžem to obnovit. Jsme teďka dali na ZNK Shop nový zapalovače, vole, takový zipáky, vole, jsou k tomu plně jak dělají. Takže hoře, i když fouká vítr, to zapalí. O toho chytne deka jedna radost. Takže posílat fotky s hořícím bezdomovcem. No, na e-mail k vám. S Duckfacem. S Duckfacem. A jaký byly ty výslechy? Ale výslechy byly, no, byl jsem asi na čtyřech výslechách a oni mě vlastně lámali, abych jakoby prásknul hrobku s pitvou.
že na ty se oni nedostali, ty nikde nevystupovali a takhle. Tak já jsem řekl, že je znám jenom přes ne, že jo, ale prostě potloukal jsem je. Jasně. A pak už, vole, na mě vyrukovali s tím, že půjdu sedět, vole, a tohle to když je neřeknu, tak já, ty vole, já bych, kdybych to věděl, tak to je řeknu, že jo, to je jasný. Jasně. To je znám, že jo. A nebáli se tě třeba ty policajti? Přece jenom ta tvoje maska jako taková dost strašidelná. No, jako nějaký mi pak říkal, vole, takový tlustý fízel. To bylo ještě pak, vole, nejdřív byly nějaký hodný fízlové, a pak byl už takový ostřejší. A ten mi říkal, no tak doufám, že pak u nás neuděláte nějakou písničku, jako si to poslouchá, ty vole. A je pravda, že vy jste tu písničku udělali. Udělali, no. A tady toho frajera jsem jako nezmiňoval jménem konkrétně. No. Ale máš tam jeho dvojníka v tom klipu konkrétně. Je nějaký takový tlustý jakože fízl, není mu vidět do ksichtu, ale já vím, no, moc dobře, kdo to je. Má to být on? Ne, tak to byla taková parodie na ty fízly prostě, že mi tam lámou ruku, jo, tohle to. A jako ty fízlové byly celkem v pohodě, ale tak jako nějak mě nehrotili, že by mě někdy, vole, řezali nebo tak. Jasně, tak přece jenom nic si neudělal, že jo, jenom, no, si, jasně, o tom, jenom si o tom mluvil. Přesně. Co ty, Desáde, ty jsi takovej umírněnej teďka oproti no, řezníkovi. Taky to na výslechu říkal, ne? No tak v souvislosti s tím konečným řešením jsem na výslechu byl. Přitom, když mě tady ten zmrt tenkrát oslovil, abych se přidal k Hrobkovi a Pitlovi na tenhle feed, tak jsem ho vysral. Proto, abych nešel právě na ten výslech a neměl s tím problémy. Aha. No a nakonec jsem tam stejně byl, takže jsem si moc nepomohl. Akorát nejsem na tom feedu, což je teda škoda teď už. Jo, no, byl bys třeba slavnej. Mohl bys si třeba jako repovat z pohledu toho homelessa tomu. No. Jinak jako opilecký výtržnosti nějaký. Ne? Právě no, jakoby já jsem byl kolikrát celé předběžného zadržení, ale všechno jako kvůli chlastu, že jo. Aha, aha. Takže jsi alkoholik. No, tak. Jo? Mm. Kolik třeba jako vypiješ za den? A tak to je různý, viď? Prostě když se začne, tak se nepřestane, dokud se nespadne, nebo tak. Nebo neomdlíš. Nebo nejseš celé předběžného zadržení. Tomu rozumím. OK, a pustíme si soudní proces a potom zase tam něco vybereme my. Se tam hodně něco teplý, aby jsme to vyvážili. Přesně, a pak už bude 10, takže tady bude rokový okýnko. OK. Tak, pouštím to právě teď. Týpci kouřejí cigáro, ty vole, 12 minut. Jsme zpátky. Yeah. Ty nás posloucháš. To tady říkáme furt, ale lidi si z nás dělají prdel, že říkáme furt, jsme zpátky. Všichni rapeři, jsme zpátky, vole, a poslal jsem si ruce. S novým albem, vole, vždycky řekneš, jsme zpátky. Jo. Řezník už je zpátky, vole. Kolik máte třeba koncertů takhle za rok? Ale máme tak, já nevím, 4-5 měsíce, dejme tomu. No, jak kdy? No, zhruba. Kolik stojí váš koncert? Ale to je různý, no, jako záleží, vole. Na dohodě, no, když no, je to... Nějakej vršek, řekněte. Ale jako třeba kolem desítky, jdeme tomu. To je docela pěkný, to musíte být bohatý. Spáno. Jste, že jo? Nechutně. Desát si nechal dát implantáty do té bratky, aby to měl ještě bohatší, jo. Dostal 60 litrů tam operace. Jako já teďka mám tolik peněz, že si můžu stříkat smetanu do uší, jo. Jako smetanovej hnis? Ne smetanu, a on se z toho udělá hnis, že jo, jak to nemá kam jít ani. Jo. Koupa ve smetaně. Nicméně pojďme se pobavit o té tvý bratce. No. Jak to meješ? To nemeju. Necháváš to bejt? Jasně. Jo. A je to tvý, jako... nebo? Tak já ti pak ukážu, co je tam vevnitř. No, zajímalo, co je vevnitř právě, tak, jako hodně. Tak ty jsi blízko, tak já ti to můžu takhle ukázat. Co tam vidíš? Ty vole, to jsem nechtěl vidět. Kam to skočilo? Musíš odrhnout ty vajgly, aby viděl, co mi opravdu. Já se divím, že jako nevybíráš vstupný tady na to. No, tak pro vás, viď. Mohl bys být ještě bohatší. No právě. Mohl bys být... rád to holku na prdeli, když jí lížeš? Ale právě Kundy to hrozně zrušuje, když je lížu, víš co? Protože jim tam zároveň i uklidíš. A odnese si domů ještě nějaký vůně. Se pak ještě může vyhodit na tím doma. Proč ty si třeba nenecháš něco takovýho pod tou maskou narůst? Holobrádek, to nerostlo, to neroste. Ale chci taky, vole. Ty jsi jak tady ten. Ty vlastně dejte z toho hitlerovskýho kmíra už 14 dní, ať nejde. No ale listopad bude končit za chvíli, kamaráde, ty vole. Zkoušel jsem fixku, ale moc to nepomohlo. Jo. Jak ty to máš s tou maskou? Jak často to měníš? Nebo máš jednu konstantně od začátku furt tu samou? Ne, je to víc, nějak to jako rotuje na tom ksichtě, no. Nenapadlo ti, že by si třeba pořídil nějakou jinou třeba? No, nevím. Já nevím, třeba koženou. Hele, tak to už bych se pařil, jako, no. To je taková... Třeba tu s tím Klausem. Taková prodyšná, jakože se v tom dá dýchat i na těch koncertech. Ale třeba zkoušel jsem nějaký face paint.
což tak vypadá v pohodě. Je vlastně to... v klipu Insane je to face paint. Jo, tam mám paint na ksichtě. Mm-hmm. Ale jako na ty koncerty je to dost náročný, jo, to jako matla, to si radši vemu masku, ale... Jasně. Ale oni jaký možná by ty barvy nemuseli vydržet, že jo, bys mohl vypadat ale potom... To jsou jako, to jsou kvalitní, vole, věci. Jo? Třeba ICP, vole, že jo, ty vystupovali v clownských make-upech, vody jak živá, prostě mají to takhle. Já znám jenom Kiss. Tak to je podobný případ. Jo. Počkej, takže... Takový rapový Kiss. My tady budeme mít rockový okýnko teďka. Posloucháte rock? Jo. No asi rock ho poslouchám. Rock posloucháš rock? To je dobrý, ty vole, tohle to se potom vystřihneme a budeme to... To jsem ještě neslyšel, to takový vystřihnání. Jako rock a rock, to je jako... Že jo? To je jako takový nezvyklý, ty jo. No? Jako rozkrok ještě třeba. Myslím, my tam máme taky nějaký rockový pecky, co jsem tam nahrál. Tam rock si s rapem vytírá prdel a... Šum svistu. Šum svistu, tam hrál ten... Buzeran, nekonečnej, ne? No. Adame, jak se to jmenuje to, co budeme pouštět? Zeptej se Jendy. Jendo, jak se to jmenuje? Reklamy Škvor. Škvor? Uveď si to, já musím najít. To je jako velký agrorok. Škvor, já jsem poprvé slyšel, jsem byl v roce 2003. Jako, to byl jako předkapela Kabátu. Takže to je jako velká pecka. Já jsem je viděl jako předkapelu Ozzyho, ty vole. Jo? Na Ozzfestu, a to už je ranec. On jsou takový levicový agrorok. Jsou proti kapitalismu a tak. Aha. Takže jsou to komunisti? No, skoro jak Sadák. Sadák z Izogengu. Přesně tak, zdravíme. Sadák Husajn. Sadák Husajn. Přesně. Posloucháte vůbec nějaký český rap, když teda vynecháme Koula? No, ale ani ne. Nevím, jako no. Ani de facto? To jo, no. Zabil si člověka. A Elma. De facto Elma. Ne, a Elma poslouchám ode dneška. Jo. Cerečka. Možná přikrmíme, dáme ještě nějaký další jeho track. On teda ten zbytek má takový jako hodně letní, což v tomhle počasí není úplně... Musí ten letní hit, jak ve videoklipu vyplivá ten alkohol, že se dá do pusy vodku a pak ji vyplivne takhle. Přesně, a dál v tom klipu popíjí Staropramen Cool. A je to celý natáčený někde u nějaký zablácený jako krajiny. Tam bych nevlez ani ty. Ale má to celý toaletní. Takový toaletní hit. Toaletní hit? Ne. To spíš to s tím rokem bylo lepší. Tohle to je takový jako slabší. Zkus ještě něco. No dobře, tak si pustíme Škvory. No. Nevím dál. Pustíme si Škvory. Tak pro všechny metalhead. Přesně, pro všechny. Rockhead. Zase nám tady velký stěhování. Probíhá obrovský stěhování, protože Desát po tom svým minulým vtipným vstupu opustil židli. Dává si technický timeout. Přesně, dává si technický timeout. Jako jedinej si přived holku, takže teďka spolu jdou někde dozadu. Do sprchy. A my už tady... A to ještě nevidí, že tam neteče voda. My už tady vítáme u mikrofonu DJ Ilrika. Čau, čau. Pustám nějaký aplaus. Dělej. Jau. Jau. Takže teďka zpátky k té hlavní otázce, proč jsme se vás pozvali. Co ty a Jaroslávik? Jaroslávik, já jsem si točil nějaký gay porno, no, když jsi byla. Jo, a byl jsi přijímač nebo vysílač? Přijímal jsem to. Přijímal? Byl jsem pasivní gay. A dobrý? To nevím, jako no, byl jsem spetovaný, tak jsem moc nechal, moc jsem to necítil, jako. Takže sranda. Sranda. No, tak měl jsem na to nějaký eura. Sranda byla. Co ty, DJ, umíš scratchovat? Umí jenom o svý koule pečovat. Tak nějak. Ty krále, to jsem nevěděl, že taky děláš do freestylu. Ty vole, to je od Robky a Petvirýmu. Je takhle. Pojďme se pobavit o těch slavíkách. Ty jsi to měl vyhrát. No, omrdali mě, no, vole. Já jsem se přihlásil jako do soutěže, vole, kde rozhodují posluchači o prostě hvězdy internetu, no tak jsem to prostě, vole, hypoval, ať mě lidi posílají hlasy. Mezi tím, vole, v půlce prostě týhletý soutěže, vole, ty zmrdi vyhlásili jakoby omylem, prostě, že tam měli nějaký fuck up na internetu, tak prostě se tam zobrazil jako výsledky tý soutěže, kde jsem jako byl na prvním místě. Mm-hmm. Tak jsem ještě jim jako z dobrý vůle napsal, jako, tak jestli jsem to teda vyhrál, nebo co má znamená, tak jako by oni napsali, že prostě to nějaká chyba. No ale, vole, furt všechno v pohodě, tak jakože, vole, to běží dál, tak jsem ještě zase, vole, ať lidi hlasujou, no a pak ta soutěž skončila. A ještě frajer mi říkal, jakoby, že první tři prostě pozvou na to předávání. A nic najednou. Tak jsem si říkal, jako OK, no tak asi, vole, když jsem byl na prvním místě, tak v těch prvních třech bych jako mohl být, vole.
tak jsem si říkal, tak vole, tam třeba půjdu aspoň Merkovou, tak třeba to nevyhraju, vej, tak jako prostě zase jsem si nedělal úplně nějaký iluze. Ale vůbec nic, vole, tichou po pěšině, vole, tak... Ani pozvánka nepřišla? Vůbec nic, ani nějaký, vole, žádný vyjádření, prostě nic. No, tak... Ty už jsi měl masku slavnostně vypranou. Já už jsem, vole, jsem si vypral tepláky, vole, na žehlný puky. No a v sobotu prostě bylo to vyhlášení, no tak jsem na to ustrával, šel jsem se někam vylejt radši s desádem, že pak tahal trenky, vole. Jasně, jasně, tak on říkal, že tohle toho baví, tak... Toho baví hodně. Koukali jste na to při tom chlastání? Ne. No a vyhrál to nějaký, vole, tady ten gay, vole, Johnny Machete, vole, kterým jsem ani neslyšel předtím, nebo možná jsem někde zaslech, vole. Ale to bude tím, že ti není 14. Asi tak, no. Pak jsem se jako dostal, že to je člověk, který nosí legíny, vole, jemu 19 a nahrál písničku o tom, jak to bylo tenkrát, vole, takže jako jsem si udělal celou představu, vole. No ale prostě každopádně, tak jsem si říkal, no, tak třeba, vole, to vyhrál, jakoby, třeba měl víc hlasů, vole, no a pak, vole, Matony, vole, vyhlásili, jakože mě z té soutěže prostě vyloučili, vole. Jsem jako porušil nějaký, vole, pravidla, že prostě moje muzika, vole, prostě není, vole, v souladu s právním řádem České republiky, že, vole, navádám k násilí a propaguju, vole, psychotropní látky, vole, což, vole, ten Mačeta víceméně taky dělá, vole, někde v repu je v ohulení, vole. Ne, on říká, že jako, a krade, že ještě, se nemusí zhulit. A krade instra, vole, tak to jako je asi, vole, taky proti právním řádu, nebo něco krást, vole. Tak prostě, vole, už se rozjelo peklo na netu, že jo, protože tohle už mě fakt dosralo. Jako nějaký slavíky mi upíče, ale tak si ty lidi aspoň nějak, vole, si srovnají tu story, vole, kterou budou vyprávět, nebo mě mohli vyloučit na začátku, nebo tohleto, vole, nevíš, když jsem to vyhrál, jasně, že? Jasně. Takže, vole, se akorát potvrdí, že ten slavík je prostě jeden velký podvod, vole, a si to tak, vole, podle mě chodí už roky, že jo. Že prostě na těch lidech to vůbec není, tak ať do prdele, vole, tam nedávají, vole, hlasování lidí, ať prostě to vybere nějaká porota, ale to je to prostě vomrat, že jo. Jasně, a tak třeba ještě máš pořád šanci, že vyhrajete Andělo, že? No, tak jako to je jedno, že jo, nebo tohle to mě šlo o tu cenu, já jsem chtěl prostě 100 litrů na klip, který tam, vole, slibovali. Což, vole, já klipy rád točím, vole, a tohle by se mi určitě sešlo, že jo, to by bylo, vole, to super. A ty prachy chci, ty prachy chci, vole, furt, jo, protože tak jsem to asi vyhrál, vole, tak to prostě chci, vole, od nich. A oni teďka zažívají největší peklo na svém Facebooku, kdy prostě, vole, mý fanoušci jim tam, vole, píšou, že jim zapálej, vole, sklady, vole, a prostě, že podřežou, vole. A to jsou, vole, to bude blbý, protože ono zrovna Matonky blbě hoře, jak je to voda. To je pravda, vole. Jako třeba ty lidi z toho vedení pobodat klidně můžou, vej. Ty fanouci jsou psychopati, vole, to jako fakt jako nevěděli, s kým si začali, vole, to je, já ty lidi tak jako nemůžu nějak kontrolovat, vole, ale tak prostě, nebo víc, vole, teďka budou koncerty Johnnyho Machete a ty lidi tam prostě půjdou, vole, já jako nedokážu si radši ani domyšlet. Je to možný, jako nevím prostě, co se tam stane, že nebo si tam budou být nějaký molotovy, vole, nebo v transparenty, vole, nevím, strašné věci se můžou dít, jako to oni si vůbec nedokážou představit, jako do čeho se namočili, vole. Prostě, vole, by teďka měli, vole, stáhnout v odsásu, dělat nějaký gesto, jakože prostě mě třeba nějak odškodněji, nebo mi prostě dají tu výhru, která mi náleží, jako na nějakou sošku jim seru, vole, to mi uprdele. On ti třeba dají nějaké, jako, dva kartony Matonek, budeš si moc vybrat příchuť. Přesně, citronový. Pomeranč. Já mám rád citronový. Jako dva kartony by... To bylo asi v pohodě. Jo? za dva kartony se to vyřeší. No. Nicméně karlovarský minerální vody měli už kdysi dávno problém s klukem, který teďka dělá Viral Brothers, myslím. No, to a byli, s Kazmou. No, tak to je jakoby, ty frajery nějak, vole, moc jako nesleduju, nebo mě to nebaví, vole, ale jako taky prostě nakonec to z nich vytáhli, že jo, tady z těch zmrdů, vole, dostali nějakých 60 litrů, vole. Ale museli natočit hrozně trapný videa, kde tak jako se kroutěj, jako, různě divně jako zpívají. Jako spíš se museli hrozně ponížit, jo, kvůli tomu, ale byli v jiné situaci, tak za nima, nevím, jako nějaký lidi za nima stáli, ale tady za náma, nebo za mnou, vole, tam je prostě, vole, armáda těch fanoušků, vole, který prostě jsou fakt dosraní, víš co. To je jakoby, fakt to posrali a prostě každý krok, co udělali, vole, tak tím dál, vole, šlapali, bořili se do bahna hoven, vole. Prostě úplně jakoby fail nějaký marketingový komunikace, vole, tam prostě jako za to musel někdo vyletět, nebo já nevím, jako to mi prostě nepřijde normální, vole.
To já si nemyslím. To on jako někdo vyletí, až ty tvoji fanoušci někoho pobodají. A teďka vole, ještě vole, že jo, jsem se dočet, vole, že Matěj Rupert prostě jak se vrátí Slavíka. Už vrátil. Což mi přijde super, vole, to si fakt cením a doufám, jako, že se ještě za to někdo jiný postaví, protože to je fakt, vole, svým způsobem se vracíme, vole, před roku 89, jo. Myslíš, že třeba Karel Gott by vrátil některýho tak z těch svých 62 Slavíků? To je starý komouš, vole, tak to vysere, jo. Měl by vrátit všechny, vole. Kdyby třeba 13 vrátil. Tak 13, vole, tak tomu furt ještě asi dvě. Ještě furt málo. 70 zbejvá, vole. No každopádně, jsme si přizvali sem Rika, vole. Jo, přesně. On mi nějakou strandovní historku. Ten se zná s Johnny Machetou, protože ten s ním, vole, vystupoval, co se mu hrál, tak jestli bys mohl něco k tomu říct, co si o tom myslíš. Ale jako, ty vole, víš co, Johnny přijal, dovezl chipsy, energetiáky, ty vole, měl jsem ho rád, jo. Tebe mám radši i bez toho. No a jako byly tam nějaký homosexuální hrátky, nebo jako něco se rozjítilo? No tak on vždycky zmizel, jako. Počkej, s kým, ale musíš říct, ale s kým, vole, zmizel? Ty vole, s těma stejma filama. No tak ty vole, už se... Tohle je takový divný, vy jste se tady bavili, že on se posral po koncertě. No to Rick nám vyprávěl. My to chceme slyšet. Že se prostě přežral těch chipsů, vole, že jo. Náš kamarád Čadil se posral v Leklanu. Řekli jsme to tady mnohokrát. On prej dohrál koncert a pak mu explodovala prdel backstage. To museli, vole, najmout nějakou firmu, aby to uklidila. To bylo teďka na tom turné, jak jede s tím Adamem Mišíkem a tak? No asi jo, nebo ne, to jak tam Rick nebyl, že jo, někde předtím, někde ve Zlíně, vole, nebo ve Znojmě, vole. Tak tam se posere každej, ne, ve Znojmě. Dáš si trochu znojemský a už to lítá. Já si hostana, vole, už to jedem. Přesně. Nic, jdem si pustit... Johnnyho Machetu. Ne, jdem si pustit Kundíčky a potom si pustíme Johnnyho Machetu. Okay. A potom mu zavoláme. Tak. Takže jsme zpátky z Cactus Night a mám... Já bych chtěl jenom připomenout zatelefonovat Ilivi Hurníkovi. Tak máme tak akorát čas, takže by se mohli, no. Hurníkovi? Díváš se na Českou sodu? Ne. To je z toho, no, tak on neví. Já jsem, když dával Českou... Tohle se povedlo, tomu bych jako zapleskal. To jo, no. On je z Mariánských lázní, oni tam neměli internet. Jo, my jsme měli jenom německý tým. To desát připravoval celý německý vstup předtím, vole, tady to právě. Ten vstup, kdy měl pauze. To by ta poradil jeho holka, ale... Okej, pojďme mu zavolat. Pojďme na těle, nečeká. Haló? Nazdár. Nazdár. Ty nejsi měchýř, řekni, kdo jsi. Já jsem Johnny. Ty jsi Johnny Machetýř. Čau, Johnny. Přesně tak. Čau. Slyšíme se. Jonáši, víš, koho tady máme dneska v rádiu? Já vás samozřejmě od začátku poslouchám, protože mě zajímalo, co tam padne a jaká bude. Tak ty mi něco dlužíš hlavně. Ty jsi mi něco ukradl. Já se tě chci něco zeptat, prosím tě. Ale já bych akorát chtěl říct, že já jsem nic neukradl, protože mě zavolali, že jsem to vyhrál, tak jsem tam šel. Do dneška jsem to nesledoval, dneska už vím moc dobře, co se děje. A jako by mě zajímalo, jak to dopadne. No nebraň se. To mě by taky zajímalo, vole. A jako mě by zajímalo, počkej, za prvý, poslouchej. Jako řekla ti, vole, ta Matony k tomu něco, nebo řekli ti oni k tomu něco, nebo od nich nevíš vůbec nic, jakoby k tomu, k té kauze. Hele, mluvil jsem s nima dneska poprvý, to ti můžu říct, žádný prachy zatím nemám a ani nevím nic blíž k tomu, musel jsem na ně sám schánět číslo. Takže vím k tomu hovno, jediný, co mám, je ta zlatá koule doma a to je tak všechno, co z toho mám zatím, jo? Takže oni vůbec nic si k tomu neřekli, jo, jakoby, že by, nebo co ti k tomu řekli, no, řekli mi akorát začátkem týdne, hele, vyhrál jsi to, máš sobotu čas, měl bych si to jít přebrat. Jo, a teďka tak ti, co ti k tomu řekli teď, když jsi s ním mluvil? Že řeší nějaký PR a další věci, jak se k tomu vyjádřej. Že jim je líto, že jsem to odsral, aniž bych za to mohl, tak jsem říkal, že to je pěkný, ale jakoby, že ať to vysvětlí tvým fanouškům a hlavně tobě, protože jakoby mezi náma, co tví fanoušci mi píšou, by mohli pochopit, že zase jakoby na jednu stranu mě to fakt bylo předaný, jo, ty lidi to asi nějak nepobrali, že to nebylo z mýho zájmu. Jako, já to osobně chápu, jako, že to prostě, vole, nebylo z tvýho zájmu, jo. Ale vole, ta Matony jakoby tímhle tím trošku pochcela i tebe, že jo? Když na tebe vrhla, vole, tu nenávist, co je na ně, tak to vlastně přišlo i na tebe. No já jsem jim to právě že aj takhle říkal, protože já to teď za ty lidi odsírám. A já si myslím, jako, že ty to chápeš, ale ty tvoji fanoušci prostě absolutně nepobrali to, že
mě bylo přibranýho tam. Jasný, a když jakoby teďka víš prostě tyhle ty vole skutečnosti, které tam vole nastaly, že vole to prostě mě tam vyloučili úplně jako, dá se říct bezdůvodně, vlastně vyloučili mě pro důvody, pro který by mohli vyloučit i tebe, že třeba vole, máš vole tracky ohulení nebo tohleto. Tak jestli tě třeba nenapadlo, jako že bys tu cenu nějak jako přenechal, nebo že bys se to nějak vzdal a udělal prostě nějaký jako gesto. Já ti do toho vstoupím, jo. Jonáš má i track, který se jmenuje Máma mi říkala, že můžu. Tak to vysvětluje všechno. Ne, počkej, ať mi odpoví, jestli ti to jako nenapadlo, jako jak ty se k tomu postavíš, jo. Jako vole charakter. Hele, já bych hlavně chtěl určitě vidět výsledky, protože já vím, že mám samozřejmě děti jako fanoušky, ale poslední den jsem tam měl přes 15 000 hlasů a pokud mi doopravdy řeknou černý na bílým, hele, vyhrál to Řezník, my ho diskvalifikovali, tak já nemám potřebu si těch 100 000 vzít, protože vím, že to udělám jinak, udělám to show, udělám písničku, mám to zpátky a nepotřebuji mít prachy, který mi nepatří. Ty pičo. Já ty peníze můžu udělat jinak tou hudbou. Samozřejmě nechci, aby tí fanoušci pak to psali, že tohle udělat, takže bych koupil pár ptáků. Ne, mě jde, jakoby... Hudbou, hulbou. Jako, chce udělat nějaký gesto, prostě, aby se... Protože Matony, vole, ta vole asi na to sere, nebo nevím, prostě jsou to zmrdi. Dejte ty peníze nám. A jde, vole, prostě o to, aby někdo udělal nějaký gesto, aby jako prokázal to, vole, že to byl fakt jako, vole, podvrh. Investujem to do smetany. Ale když se to dokáže, že doopravdy jsem byl první a já druhej, tak s tím nemám problém. Mě to fakt nedělá problém říct, ty vole prachy nejsou moje, proč bych si je bral. Druhá věc je, že žádný prachy jsem zatím nedostal a co mi dneska říkali, takže to prostě bude přes nějakou agenturu, kterou oni vyplatí. Jasně. Takže já si myslím, že ani prostě tam reální prachy v tom nejsou. Rozumím, já to chápu, já jsem jako věděl, co má být za tu cenu. Takže souhlasí s náma, že Matony, vole, jsou pěkný zmrdi. A měl jsem zapálit všechnu vodu, co mají. Jo. Všechnu, ale. Král, hele, tak to je... souhlas s tím. To nechci zamotat. Nebo tě pobodaj, souhlas, nebo umři. Podepiš to, nebo tě pobodaj. Dělej ten prdel, vole. Myslím, že jsem něco úplně jsem zapomněl. A ještě, jo, ještě, hele, počkej, ještě mi řekni, prosím tě. Tam vole nějaký prej frajer, co dělal jakoby tady tu hvězdu internetu, jakože má být snad tvůj manažer, nebo co? Ty krávo, já jsem to, tohle bylo to, co mě to všechno způsobilo, protože ty lidi s tím nemají nic společného. Jediný člověk, který tam je, je manažer Adama Mišíka, který nám organizoval tour a nic s tím nemá společného. Sralo, napsalo to extra a díky, jak jsem se tomu dostal, jsi to sdílel. Ty krávo, a to teda jakoby, to dík, že jsi mě posral, nebo oni samozřejmě to nemůže. Já vím hovno, že jo. Ale ty krávo, ty mě jakoby nám dali, tohle nemá prostě nic společného, já ty lidi neznám. A to mě to způsobilo, tak a díky tomu článku, že tam vlastně napsali, že můj manažer je spolupořadatel nebo něco takového a tu cenu mi dohod. No, tak ty krávo, jakoby... No, a ještě nám řekni. Zase je trošku možná dobře, že jsi to vyhrál, protože trocha mluvíš jak buzik. Ne, ještě počkej, ještě poslední dotaz. Jenom by, proč děláš tak sračkou muziku? Cože, já jsem že teď neslyšel? Proč děláš tak sračkovou muziku? Ok, to je super na závěr. Myslím, že budeme řešit něco důležitějšího, něco normálního na úrovni. To už je hotový teď. Už jsme to vyřešili. Teď už jsme zpátky v pořadu. Dělám hudbu pro to, aby měl Candy pořad a měl tam co vysílat, že jo? Přesně tak. Já nemám pořad, ty buzerante. Jo. Jsem je zapomněl, ty hajzle. Už nedostaneš cucíka a právě teď si tě pustíme. Nazdar. Dohrál nám desátá mé budoucí holka. Lada, no. Lada je tvoje budoucí holka. Asi jo, no, jsem si to řekl teďka. A rozhod ses. No. Co na to ona? To mě nezajímá. Pojďme se bavit teďka s Desádem Řezníka, necháme jenom tak do toho lehce vstupovat. Co to bylo za track? Tohle byl Sadismus. Vlastně takový pilotní track, ke kterému vzniknul klip daleko před deskou. Nová deska, stejnomená deska Sadismus vyjde... prosinci 16. Teďka před Vánocema to teďka dáš? Teďka před Vánocema, takový dáreček, kakáníčko vánoční. Není to trošku kalkul? A no, to yeah. Seru. Co jsem na to vymyslel já ten kalkul?
Prosím tě, není to kalkul... Už víme, kdo je chytřejší. Není to... není to kalkul, já jsem prostě jenom hrozně lenoch, já na to všechno tak nějak sedu a dělám prostě něco v momentě, kdy se mi chce. Proto jsem poslední 10 CD solo jako vydal v roce 2010 a další až teď, no, prostě dělám, kdy se mi chce. Jo, to já znám. Abych pravdu řekl, já jsem čurák na internet, na Facebook, všude ohlásil, že CD vyjde v září, teda sorry, v říjnu, protože podle předběžných propočtů to mělo tak být, takže fakt to nebyl kalkul. Udělal jsem jakoby z těch lidí, co na to čekají, trošku dementy, zároveň hlavně největšího dementa ze sebe, protože jsem prostě napsal, že to vyjde v říjnu, protože to tak mělo být, spočítali jsme to, jenže zase špatně, no. Mě mělo vyjít CDčko 1. července, myslím. Ne, ty už jsi byl na jaře. Minulý rok. No. Já taky mrdám na to úplně. Takže víš, že to prostě jaký deadline nemá. Seš ten typ, že prostě máš píči, nechce se ti. Ale jako o to ani nejde, viď, ale říkám, no počkej, to vole, stihnu, to stihnu. Má tam 18 tracků, vole, tak jako. Zase mám tam na druhou stranu 80. 80. 88 tracků. 44 jenom. Jo. Tak to je půlka. Hele, mám tam 18 tracků, bude to hrát jo necelých 70. To je 70, symbolický, počkej, těch 18. Bude to hrát necelých 70 minut, 69-52 tuším přesně, což zase jakoby, že to není mrtka, protože já od jakživa nemám rád, vole, když někdo jakoby ohlásí, že dá, vole, plnohodnotný CD a pak tam, vole, namrdá, vole, 10 songů a říká, že to je CD, to není CD. CD prostě, ať to hraje, kurva, dlouho. Takže 18 pecek. A proč to neuděláš třeba v MP3, mohl bys využít ty megabajty, které tam jsou na tom? Talk with, vole. Přesně, mohl bys to udělat jako talk with. Třeba 300 tracků. Na DVDčku bys to rovnou vydal, MP3. Přemýšlíš o tom, viď? Ne. Já k tomu co říct, prostě. K tomu není co říct. To bylo tak jako takový... Skvělý nápad. Taková debilní vsuvka, k tomu jako se nic už moc neříká. Tak to tam nevsouvej. Ale to je můj pořad. Já si tam budu vsouvat, co budu chtít. A můj a Adamův. Promiň, Adamo. Adam se tady slíká už, jo. Tyhle, tak jsem se chtěl vyhodit na dváma, ty vole. Šmakal ho ty plný péra, vole. Péro Karhol, naopak. Kalhoty. To je bizár, vole. Kalhoty plný péra, ty vole. Kalhoty do péra, ty. Ne, počkej, hele. Péro v kalhoty. Já jsem to CDčko slyšel, vole. Co, vole, kde se nahrál, myslím, že je to fakt dobrý, vole. Dá se to někde už stáhnout? Ne, je to jako předobjednání teďka na Zeneke shopu, vole, shop.zeneke.cz. Tam se to dá předobjednat. Kdy to bude na Uloštu? Na Uloštu to bude 17. prosince, vole, den potom se to vychází. Ráno, tak v 6.53 typu. Jaký bude heslo, bude to zaheslovaný? Heslo bude 10. pičus. 1. 2013. Jo. Každopádně, CD je hotový, mástruje se, předobjednávky fungují, najdete to na Zeneke shopu. Za 2 kila, vole, máš 10 CD, vole, plus plagát, vole, plus samolepku s podpisama, všechno, vole. To je balíček jak zmrt. Balíček jak debil. Takže využijte předobjednávek určitě www.zenk.cz, ne, jak to je, shop. No třeba, vole, tam se protikají už. Shop Zeneke.cz. Kdy to pokřtíme? Pokřtíme to... Ale na to jsme se vůbec neptali. On si pokládá sám, tak vy jste... Jo, dobře. Vy jste jak opařený, vole, to balíček. No, protože on tady na nás chrlí hromady informací, mezi to ani nesmí. Balíček jak od fuse. Jo, no. Balíček, ty vole, a vy jste úplně z toho v prdeli, vole. Tak čumíš, jak kdybyl spoza lahváčů, tak nevím, jestli něco položíš, nebo ne, veď. No ne, dobrý, pověs si to všechno. No. Takže pokřtíme to 20.12. v Hudu na Vinohradech. Kde vlastně CD pokřtí Felák, Zenek Felák Hades, který nedávno vydal Duševní bankrot, nadupaný CD. Bude Sodoma Gomora, Terror Crew, masový vrazy, vole. Přijde i Mozek Krank, ex-mravní skaženci, bude to nadupaný večer. Kdy předvánoční mejdán, vole. Zasraný Vánoce. Dostaneme nějaký lístky tady s Adamem. Ne. Jo, na místě za tuším 200 korun, takže přijďte. Fair. Možná, ale možná, uvidím. Pošli mi na Facebooku tu pozvánku. Já tě na Facebooku nemám. Ne. A nechci.
škoda. Škoda jako. Myslím, že by to mohl být jakoby zárodek jako dobrýho přátelství. Já si myslím, no. Já tě šťouchnu, jestli chceš. Tak už jsme se dneska přátelili s Močítem, to už by stačilo, už nový kontakty navazovat nebudem. Jasně, jasně. Jsme si pak ještě domluvili píchačku s Mačetou právě, jak už se to utlul ten telefon. Počkej, to mají domluvený tvoji fanoušci. Ne já? No píchačku oni jako nože. Počkej, já. Já pak to tělo jako ještě domrdám. No. Až bude chladný. No. Ale jako, z vrchu chladný a vnitř ještě teplý. Jo, to prostě jdeš a prostě no, cítíš jako, to jako vnitřní teplo. Hmm? Tak to mám rád. Mám z toho trošku hlad. Pustíme si tvůj track. Pustíme si... Píču z roku. Druhý single, který jsem vydal ven z desky a... Píčus. 2013, vyzmrdi. Můžeš zpívat. Opít se do nálady, to mě vždy potěší. Tohle co budeš mít remix na tom tvém novém albu? Jo. Tohle toho, jo? Jasně, jak se jmenuje? Elmo. My jsme chtěli právě přidat jako požadavek, ať lidi nebodají toho Mačetu, ať nebodají toho Elma, vole. To je fakt strašně. To je příšerný. Jako... Nic horšího jsem neslyšel. Náhodou řezník si tady docela jako liboval. Tak taneček byl, i tak jako člověka to rozproudí, tak vole. No to je roztancovaný, ty vole. Zkouvej tu gitárku. Je to takový jako... Takový já bych se třeba chtěl líbat tady s tím klukem. Přijde jako, že spíš je taková holka, víš, no. Jako, že to jako... Já ti můžu pustit jeho klip. Já jsem viděl, víš, jak vypadá. Malej, vole, to bude tak třeba 12, nebuď ty. To bude slintat, podle mě, ne? To je můj ty. Rovnátka ještě, že jo? Já o to naučím všechno, víš. Tak rozdíš mě péro. Už jsi takhle naučil někoho? Mám časopisy, vole, doma. Jo? No, to víš, jo. Koho jsi takhle naučil třeba? Koho jsi zvykoval? Tak to nejsou žádný známý jména, že jo? Tak to byli kluci, co jsem potkal jako na Hlaváku nebo na Pankráce na Polárně. To jako prostě jsou takový, co se hodím domů občas, no. Jo. A kde balíš? Na záchodech, no? V sauně, nebo oslovíš je normálně, když se válej třeba na no, decenu? Tak jako když se mi líbí třeba to tělo, víš, jakoby se někde opaluje, tak pak oslovím. Jo. Jaký tělo je ideální pro tebe? Spíš horňák nebo dolňák? Jasně. Já jsem jakoby celý tělíčko, no, jako to myslím, to... Jako musí křehoučký prostě. Berou děti jako celkově, no. Máš rád, když je to takový jako rachitický to tělo. Takový rachitický, no jasně, no. Jako čím je to drobnější, tím lepší. Že? Já právě mám rád takový ty kluky, který byly v dětství tlustý a teď už z toho jako vyrůstají, ale furt jim zůstávají jo, takový ty macíčky. Cecíčky, přesně. A hlavně čím je to mladší, tím líp to oblbne, že jo, stačí koupit bombony nebo jasně, petardy nebo... Tak mě říkají Candyman, chápeš? Já jsem hodně dlouho bulbu, že jo. Balíme děti na petardy. do petard. Jako bouchačky vždycky rozhodíš pár syrek před Albertem, ale ne tě kolem tebe kupa dětí. Takže i syrky, jo? Taky ty bouchací, jo, jako více. Jo, já myslím, že jako na klasický syrky třeba. Aho, tak... Že jako balíš tak blbý děti, že... že říká, hele, mám tady petardy. Děti, to jsou sirky, ty mám být zapadňovat. Zapálím sirku. Tam ten retard. No, tak jako občas funguje i snob, mají sirkavý, když není nějaké tardy, vole. A třeba jako postižený už si nějaký měl? Jo, a nebudem se bavit jenom o dětech, měl jsi třeba i postiženou holku někdy? Nebo jako ženskou, tý bylo asi 40, no to jsem jako... jsem jí ukecával jako dlouho, bylo několik týdnů, že jo, jsem jí musel nejdřív vozit jako na ty vycházky, vole. Fakt to jako přišlo, no. A ty kde s kým přišel třeba? Já chodím na Vyšehrad a z té jedličkárny, vole, oni se tam jako procházejí. Občas má jako ty vycházky. No počkej, oni některý moc nechodí. No jako procházejí. Jezdějí. No jako i výjíždky, vole. Aha. No tak tam jsem jako vždycky na lavečkách jsem to vyhlížel, když byla právě jedna, vole, byla ta, vole, Martina, tak... to jsem se pak jako seznámil blíž trošku, no. Jasně. Já tady musím říct takovou tajnou story. Pověz. Jenom moje, když jsme vlastně točili Insane v Bohnicích, což byl bez prdele pronátej nepoužívaný pavilon v Bohnicích, opravdu v té léčebně, tak když jsme tam točili klip Insane, tak to trvalo hrozný hodiny, než prostě řezníka ty vole napaintovali, protože to nebyla maska, ale byl to ten face paint, tak já jsem tam mezi tím brouzdal potom. Po tom areálu a procházel jsem mezi různýma pavilonama a taky jsem navázal pár důležitých kontaktů. Jo? No jo. Pověz nějakej. S Nešporem třeba? Ale... že by jsi jako pro tu budoucnost svoji alkoholickou už... Já jsem právě byl, hodně dlouho jsem zavloval před tím
Pavlonem pro alkoholiky. To je myslím 18, nebo... On se potkal různý, jako i Iveta, takový, víč, a to už je ohraný. Jsem se rval s Richtářem. Přesně, nejdřív od Richtáře, pak od Macury, že jo? Tak se richtovali Ivetu. Prdel. Dal si cucíka? Na konečník. Jí udělat cucík na prdeli. A ona nechlastá, ona si dává jenom ne, vůbec. Tampony do vodečky. Ale počkej, jak teďka byla ta reportáž, ta nová, jak se tam rvali, tak vypadalo celkem dobře, se dala zase dokupy. Byl vší zná za sebou. Jo. Tak ona viděla, že mladý Artur jako jde do sebe docela. Já bych píchal toho Artura právě. Ten to pere do ten sebe. Ten podle mě bude mít přesně ty prsa, který se mi líbí. Jo. Víš, takový ty... Vlastně ten macíček, jak si říkal. přesně, dudlíčky. A jak si rve tam ty řízky, tak bude mít jako, jo, nebude mít tak ten dávicí reflex. Že je KFCčkový, ty kýble. Nebude mít ten reflex, jo, správně, že mu tam narve, že jo, pořádně. Jako dávicí, že... Že mu tam vyjede celý strips, ty vole, jako, tak že už je roztažený. Pohladíš mandle, že jo. Kdyby byl na vozejku, to by bylo super. Ty vole, to by bylo nejlepší. Že jo. Ti... A za ty vlasy otáhneš, ty blondětý, v tom se češeš, vole, když ještě hulí, vole. Máš pocit, že tě kouří slunce. Pustíme si Lea a pak dáme závěrečný vstup a půjdeme pryč. Tak, já už jsem to zapnul. To je úplně jedno, co teď řekneme, teď už jsme tady jako naposled. Ještě, že tak. Můžete třeba přijít zase někdy jindy. A můžete přijít jako... rozdělený. Ty jsem to neměl na uších a vím piču, co jsi říkal. A že můžete přijít jindy a můžete přijít třeba rozdělený. My si vás tady potom zpracujeme, víš, když je tady vždycky jenom jeden, tak my to s Adamem líp dáme vždycky. Jo. Tak jste slečený oba. No, jsme. Jenom Adam. Tak co? Ale jenom dole. Můžu vykupovat kousek přirození. Bo to je celý? To je celý právě. Když je nahej, tak mu nemůže z ničeho vykukovat. Spoza špeku, ale. Ty cvičíš. Zvarlat. Řekni to tady klukům, že cvičíš. Teď to už ne. Ne? Jumpy. Já se to vysral. To je jednodušší chodit pít. Přesně. Cvičí pojídání sádla, jak se to vypadá. Ne, ale radši lovečák. Lovečák je dobrý. Lovečák je nejlepší. Co takhle jako máte rádi k jídlu? Vy jste taky tlustý huba? Jo. I trnice. Ale já to mám z chlastu, že? Jasně, no. Takže tohle sedím přes den v práci a večer se nažeru a chlastám. To není špatný. To není špatný. Mám to taky občas to rád. Já žeru, co mi přijde pod ruku, vole, tak si něco naporcuju, vole, tak to pak sním. A mámu. Taky. Dobře, ta ještě žije, no, tak sní jenom noha, vole. Dobře. Super. Jinak je to tady poslední vstup teďka, jo? Můžete jako pozdravit, koho chcete a čau. Tak. Poslat do hajzlu. Poslední otázka, koho nesnášíte? Jo, to je taková to je dobrá jako důležitá otázka. Já nesnáším všechny lidi, vole. Serou pak lidi jako obecně, vole. Prostě banda, vole, zmrdů. Tupí těsto, vole. Já taky nemám rád lidi, já mám problém jít do práce, i když ty lidi znám. Já prostě nemůžu být s lidma, jsem asociál. Mm-hmm. Co děláš za práci? Ožungr. O tom bych tady nemluvil, to je osobní. Takže jsi revizor. Dobře. Na novém CD mám asi 3-4 tracky, které se týkají tohohle tématu, kde nemám rád lidi. Sociální fobie se jmenuje jeden z nich, protože fakt si občas přijdu, že to mám. Já nenávidím potkávat lidi, mluvit s lidma, bejt s lidma, chodit mezi lidi. Bavit se jako lidi. Nejradši bych byl zavřený v jeskyni ve skladu vína, kdybych se tam úplně upil. Ani pohřeb bych nepotřeboval. Na jednom takovém songu na tom albu vlastně hostuje i James Cole. Jasně. Nahráli jsme track Nemůžu vylíst ven. A je to o takových těch dotěrných fanoušcích, tak doufám, že se to trošku vemou k srdci. A... Takže já přece jenom nejsem řezník, že jo? Já nemám masku, kterou sundám a on když vyjde ven, tak nikdo ho nepozná. Ale ty vole, já jdu do skurvený práce a rozdám dva podpisy, ty vole, v 7 hodin ráno, co to kurva je, ty vole, to jakoby... Doufám, že si trošku uvědomí, co je vhodný a co ne. Jako samozřejmě máme rádi fanoušky, že jo, vole, tak jako jsou... Jo, to vůbec... Jsou super, vole, ale... O tom žádná, jako nechci říkat, že nemám rád svý fanoušky, nebo naše fanoušky,
miluje, zbožňuje, děláme to vlastně pro ně, nejenom pro sebe, ale jakoby ať si uvědomí, co je moc a co je málo. Jako ať to nedají prachy, nebo přinesou chlást, vole. Ale... aspoň kafe, když tam stojím ráno. Jo, to občas pomůže. Čeká. Jo, ať nabídnou kurvu, že jo. No jasně. Svojí mladou nejlíp. Mm-hmm. Já pokud si pamatuju, jestli si pamatuju dobře, vy jste udělali něco i se Závišem, že jo? Jasně. Jo, tak Záviš. Jaký on je? Já jsem třeba jeho veliký fanoušek. Já taky, my všichni právě. Milujem Záviše. Já ho znám třeba 10 let už, jako to fakt podporu. Byla pro nás, vole, čest, že s náma, vole, se svolil udělat, vole, něco. A my jsme ho naháněli dlouho, že jo, protože on vždycky jezdí na Žižkov, vole, nad Viktorku, pak hraje ve vagónu, vole, tak prostě tady v tom čase jsme se ho snažili nějak ulovit a jednou se to podařilo, tak jsme nakoupili lahváče, vole, tak přitáh k nám, vole, domů do studia. Hlavně, že to nebylo nic zaplacený, on nechtěl za to prachy. A jako bavilo ho to prostě, pouštěl jsem nějaký naše tracky, vole, se smál, přines sebou nějakou hajtru, vole, kterou tam chtěl píchat. Jo. A to byla máma, či to byla máma? To, my jsme to nesměli říkat, ale už jsem to bez zapomněl. Jak jo. Radši. Elma. Ale tak nějaký slavný rapper, něco jak Mačitá. Či slavný, vole, to jsem třeba. Či máma někoho takovýhleho? No jasně, ale pěkná byla. Jo. Ale 40 uchovala, ta blondětá do teďka. To právě byl jako opilá soulo, že jo, vole, ten song, co jsme nahrávali. Ty vole. Jako, on se snažil jako najít tu inspiraci, že jí tam chtěl opilej opíchat. Tak jí tam honil po pokoji, pak honil nás po pokoji. Počkej. Pak jsme si honili my, když odešel. Aha. Navzájem? Taky. Ne, ale opilá soulo, to je vlastně fakt jakoby založený na pravdivých událostech, bohužel. Není to moc veselý příběh, jako, ale... Není, no, jako jistou mají srandu, to je pěkná písnička, ale zkušel si to vůbec někoho jest. Dobrá. Stál každému, aby to zažil. Poslední otázka. Jaký má tělo? Záviš. Vyžraný chlastem, že jo, když viděl ty záběry, jak někdo si píchal krokodýla, vole, tak to vypadá Záviš. Vypadá troška. OK, myslím si, že máme 23.01, můžeme to ukončit. Děkuji, že jste přišli. My děkujeme tobě. No samozřejmě. Vám, jako by, ale... Přinesli jste nám vůbec něco? Vždycky někdo něco přinese. Chlást, vole, ten jsme vám nenabídli. Jo. Ten vypili můj chlást. Jo, no to je jedno, příště. Příště něco přineste. Děkujeme Adamovi za... Co moje péro? No, se mě tak říct, vole. To je pravda. Za ty 3 centimetry. Pešťový. Ale jakoby rozhodně dobře tancoval při tom. Tak já jsem to viděl v Elmově klipu, že jo? Jsi viděl v Elmově, vole. No, přesně. A nedělejte si z něj prdel. Náhodou Adamovo holce je 14 let. On jediný je frajer tady.